Takže přihlášený pan Kvítek, ještě než dostane slovo, tak jenom chci připomenout všem přítomným, že následující bod jsou dotazy, podněty a připomínky. A své podněty, dotazy a připomínky písemnou formou můžete do ukončení tohoto bodu, který právě projednáváme, to znamená bod 42, respektive do zahájení bodu 43, můžete předkládat organizačnímu oddělení. Takže slovo má pan Kvítek. Kvítek z Hnutí pro Prahu 11. Já bych chtěl říct, že v podstatě celé fungování výboru zastupitelstva na Praze 11 je jedna velká blamáž. A to z toho důvodu, že z těchto výborů byly vyloučeni zastupitelé za Hnutí pro Prahu 11, kteří reprezentují druhou nejsilnější stranou na Praze 11 a z toho vlastně reprezentují největší skupinu občanů, kteří nesouhlasí se současnou koalicí. Tady ve vedení současná koalice je složena ze dvou stran, které mají názvu demokratická. A já si často kladu otázku, co je na nich demokratické na těchto stranách, když se v podstatě chovají stejně jako ostatní totalitní strany, které vylučují členy proto, že nemají stejné názory jako oni. Demokracie je totiž založená na tom, že nemusím s tím druhým souhlasit, ale přesto můžu jeho respektovat. Já to říkám z toho důvodu, že tím vyloučením se ztrácí legitimita těchto výborů. Protože do těch výborů byly nasazeni lidé, kteří jsou napojeni na ty peníze, které tady jsou. A v podstatě my teda fakticky naplňujeme, nebo formálně naplňujeme ty otázky, které zastupitelstvo nebo výbory mají plnit, ale věcně je nenaplňujeme. Stejně jako komunistický režim nenaplňoval prvky demokracie, přestože byly volby. Já to říkám z toho důvodu, že existuje takový bonmot, že kdyby volby něco sami o sobě mohly změnit, tak už komunisté i Hitler by je zrušili. A ono totiž samotné formální naplňování nějakých postupů, pokud nemá věcný obsah, je úplně k ničemu. A já si velmi vážím pana profesora Majera, víceděkana fakulty architektury, který řekl, mnohem jsem s Hnutím pro Prahu 11 nesouhlasil, ale je pro mě zcela nepřijatelné být v kolektivu lidí, které pro názory ostatních vylučují. A to, že jste tady tenhle ten způsob aplikovali, tím jste v podstatě si všem občanům Prahy 11 řekli, kdo jste vy. Tím jste neoznačili nás, lidi z toho Hnutí Praha 11, ale řekli jste vy sami o sobě, všem občanům, co vlastně, jak vlastně se chováte, jakým způsobem přistupujete k principům, demokratickým principům, který demokrata od diktátora dělí tím, že ten demokrat, ty principy, které se mu v danou chvíli účelně hodí, tak je i v tuto chvíli dodržuje. Když se ten diktátor se těmi principy ohání jenom tehda, se dohání těmi principy, když mu to vyhovuje a chová se úplně podle jiného principu. Děkuji.